Pan Odvárka je tady? Je. Je, no vy jste tam, já jsem vás skoro neviděl. Dobrý, to mě spad kámen ze srdce a nyní dovolte, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je Pavel Šporcl. Pavel Šporcl je tady dnes především proto, že to je nedlouho po tom, co měl koncertní vystoupení v Carnegie Hall ve Spojených státech v New Yorku. Prosím vás, to považuji za něco tedy opravdu vrcholného se tam dostat. Vy asi taky ne. Taky. Máme tady z toho fotografie. Je tam, pro mě je to samozřejmě trošku bolestný, protože já tam nikdy nevystoupím, to víte. Předpokládám. No, tak kdybyste byl tak hodnej a bral na to ohledy v tom rozhovoru, abyste mě netraumatizoval ještě víc. A jak to vznikne? Ozvou se najednou, vezmete telefon a tam se ozve, halo, tady Carnegie Hall, nebo by bychom měli zájem o koncertní vystoupení v Carnegie Hall? Tak něco podobného se stalo. Dostal jsem kontakt, nebo ten kontakt vznikl přes jednu agenturu a vlastně celý ten proces trval zhruba 2 roky. Než jsme našli tu skladbu a tak dále. A tak dále. No tak oni samozřejmě, skladba taky vychází z toho, že oni tam mají řadu koncertů, tak aby. Samozřejmě, takže nemá smysl, aby se hrál 5krát za sezónu Čajkovského svůj koncert. Nebo abyste hrál to, co třeba hrál Kraus minulý týden, že jo? Přesně tak. No, ale, prosím vás, teď to je místo, tak to je jistě i pro vás posvátný, ne? Carnegie Hall, to jako kdo si tam zahraje. Carnegie Hall je legendární scéna, samozřejmě. No a jaký to je, jako když tam přijdete, tak myslím, do toho prostředí, to mě hrozně zajímá. Tak oni řeknou, ahoj Pavle, hi. Ano, oni řeknou, ahoj Pavle, jsme rádi, že tady seš. No a tadyhle máš šatnu teda, nebo co? Tadyhle máš šatnu, na té šatně máš napsáno, kdo seš. Ano, to je dobře. Jmenovka samozřejmě, protože tam je hodně šaten, ale je to takový krásný pocit, protože tam hráli ti nejlepší z nejlepších. Ano, a nejenom tedy klasičtí muzikanti, ale také Liza Minnelli a Beatles a jiní. Ale samozřejmě z 90% ti hudebníci klasické hudby, no tak já jsem se na to prakticky tak půl roku připravoval psychicky, ano, protože jsem si říkal, že nevím, co to se mnou udělá. Přeci jenom Carnegie Hall je jenom jedna. A tak jsem si říkal, kdo ví, jestli se tam ještě někdy dostanu. Ano, ale tak stačí aspoň jedno. A škoda si to pokazit. To jo, ale hele, stačí jednou, je to lepší než nic. Co třeba housle, bral jste nějaký speciálita? Bral jsem tyhle, ty mám už 11 let od našeho nejlepšího houslaře Jana Špidlera. A jsou zajímavý, že jsou modrý, že jo? Jsou asi je takové jediné na světě pro klasického muzikanta, jsou modrý, jo. Že jo? No, to je taková vaše extravagance. Tak byste takový modernista. Já jsem požádal o modré housle. Jo, vy jste takový inovátor v tomhle taky. No. Snažím se, ano. A oblečení, měli nějaký předpis nebo něco? Mohl jste tam mít šátek třeba? No, my jsme tady viděli teda fotky, ani jsem si nevšiml. Neměl jsem šátek. Ale podívejme, a tady jo. Já jsem si říkal, že do Carnegie bych si ho nemusel brát. No a teď jste hrál, že jo? Ano. No a to publikum americký, to je radostný publikum, ne? No radostný, tak oni se smáli. Já jsem to ten projev vždycky. Oni se nesmáli tomu, jak hrajou, já jsem taky usmívavý. Ano. Dohraje člověk, oni povstanou, nadleskají. Je to prýmá. Jako když tam člověk přijde z Česka, tak má velmi dobrou průpravu na to přijmout tam ten jejich projev s radostí, protože oni jsou daleko takový vřelejší, že? Určitě. Četl jsem, že Ovace byly ohromný. Ovace byly krásné a přidával jsem Paganinské Capriccio a dostal jsem a napsali úžasnou kritiku na to, takže všechno dopadlo tak, jak si vysnila předsevzal. Vysnila, že jo. Ano. No a teďko vlastně je možný, že vás zase pozvou, že jo, ale i kdyby ne, tak je to úžasný. To jako je opravdu, myslím si, svým způsobem vrchol. Tak opravdu z těch českých houslistů tam debutoval v roce 64 Josef Suk. Hudeček. A potom asi v 72. tam hrál Vašek Hudeček a od té doby nikdo, takže to je 40 let v té velké síni tedy. Jak dlouho trvá třeba to vystoupení? Já jsem tam hrál krásný koncert Felixe Mendelssohna Bartholdyho, což byl romantický německý skladatel. Ty koncerty vesměs trvají kolem půl hodiny. Kolem půl hodiny. A ano. Teď mě řekněte. Vždycky si to pamatujete? Musím se tak tvářit. No právě. Ale vy, když tam hrábnete někam vedle, tak to jako, když je to malá chybka, tak to projde, ne? Nebo stane se, že ten posluchač, že by se udělal v hledišti?
Co to bylo? To tam snad nehrozí, ne? Pokud je tam nějaký kolega houslista, no, houslista no, a nějaký kritik, tak se to samozřejmě může stát. No Škodolibce nemyslím, myslím lidi, jako. To tak si nevšimne. A stane se... Proto jsem tak klidný. No ne, ale ne, já si totiž představuji, že najednou máte v oknu, jako my máme no, herci, a teď jako co bych, jako, že bych v tom stylu nějak chvíli improvizoval, jako, tak je to takový nový pojetí. No, mně se to stalo už kdysi dávno. Hrál jsem jeden koncert ve stylu Vivaldiho. Napsal to úžasný houslista Fritz Kreisler. A ten koncert je takový vlastně, no, jednoduše vivaldiovský, to znamená, že to je pořád takový jako jednoduchý, řekněme. Jo, jste mi to dobře znázorně. Tak harmonicky to není nic složitého. Tak, krásná hudba, ale harmonicky nic složitého. No, a teď jsem hrál s orchestrem, v Rudolfinu to bylo, a ve třetí větě, ta třetí věta je rondo. To znamená, že se zahraje téma, pak se hraje něco mezi tím, pak zase téma, zase mezi tím, zase téma a tak dále. To téma je pořád stejné. A samozřejmě se může stát, že po tom jednom tématu skočíte na něco jiného to mezi tím. Mezi tím, no. Že... Takže já jsem potom... úvodním tématu skočil rovnou na třetí to mezi tím. Ano. Jo? Což bylo úplně něco jiného než to. Takže dirigent takhle, že jo, mával před tím orchestrem, teď ten udělal ten pohyb, co jste se ptal? Ano. Mával furt dál. Orchestrální hráči začali otáčet noty, jo. Protože ty nevěděli, kde zrovna Lovpa. Jsme. A já jsem nehnul brvou, hrál jsem poměrně dlouho něco úplně jiného, než mělo být samozřejmě. A dopadlo to tak, že potom napsali kritiku, moc krásnou. Jo. A právě napsali, že byla škoda, že v té třetí větě jsme se rozpadli spolu. Ale ne, že bych hrál já něco jiného. No, takže ani ten kritik to nepoznal. No a s těma houslema, prosím vás, dělá se s tím nějaká věda, když s tím letíte nebo něco, máte o to nějaké obavy jako klimatické a takové, nebo ne? Může jako se stát některým kolegům, nebo ty dobré aerolinie, dovolují housle a hudební nástroje brát nahoru. Violončelisté, čelisté tedy, ti to mají trošku jiný, ty si musí koupit vedle sebe vlastně sedadlo. Jako a nebo jet ve skladu s nákladem. A nebo. A já jsem měl takovou těžkou a dost strašnou zkušenost, když jsem ještě studoval v Americe, tak jsem letěl z New Yorku do Houstonu a měl jsem půjčené housle za $500,000. Americké, jo. 300 let staré. A ty housličky byly opravdu překrásné. A já jsem na poslední chvíli dobíhal do toho letadla a to letadlo bylo úplně narvané. Takže jsem už ten futrál neměl kam dát. A přišla letuška a říkala, že mi je někam uloží. A já jsem samozřejmě myslel, že mi je uloží na palubě, tam, kde oni si ty letušky dávají ty kufříky, že? Tak vždycky je tam nějaký místo. A ona za chviličku přišla a donesla mi lísteček, že ty moje housle za těch $500,000 jsou u těch kufrů dole. No a je to. A v tu chvíli zavřeli ty dveře toho letadla a s tím už se tím pádem nedá nic dělat. Takže jsme vzlítli, já jsem se 3,5 hodiny u okénka modlil, aby se těm houslím nic nestalo. Aby nebyly turbulence. Aby se prostě vůbec nic nestalo. A dojeli jsme do Houstonu a já jsem šel normálně k těm pásům a tam jsem se modlil ještě víc. Jo, tam jste čekal. Tam jsem normálně čekal. A ten soused vedle vás, tady bych byl, já bych je vzal a konečně vyjeli. To se naštěstí nestalo. Takže opravdu mezi těma kuframa tam takhle přijel ten futrál. Že futrál, teď za prvý může být prázdný, za druhý můžou být ty husté na třísky, no, že jo? To je pravda. No, tak opravdu se nic nestalo. Tam jsem si teda uvědomil, že takováhle věc je přesně ta osudová, no. Která se vám může stát a změnit vám celý život. Protože i když byli pojištěný, no tak já nevím, musel bych něco možná platit. Nějaký ručení jste tam měl na tom, 10% by stačilo na $500,000. Takže bych platil ještě dneska. No nic, takže po téhle zkušenosti a taky díky tomu, že mám nalítáno a mám tu možnost jít jako jeden z prvních do letadla. Aha.
a využívám toho. Takže opravdu a myslíte, první, kdybych to a zkusil, já, že bych šel s houslema, že bych taky mohl mezi prvníma? Jako, že bych si vzal housle jenom fakou fintu, jako na ně? Můžete to zkusit, no. Já nevím, jestli zrovna... No, já bych i řekl, že jste mě říkal, že my houslisti... Aby už mě tam nikdy nepustili. Lítáme vpředu a... Ale ne, já bych řekl, šport se může, já ne. Tady máte bordel v tom nějakej, teda ne. Já mám no. Naštěstí nalítané míle, takže no já tam jako můžu. A ještě mě řekněte, můžete hrát takhle na housle v sedě taky? Můžu. Byl byste tak hodný? Co bychom si dali? Jaký takový úryveček? Já nevím. Úryveček čeho? Třeba co jste hrál teda v Carnegie, jak říkáte. A myslím, že se říká Carnegie, No někdo říká Carnegie a někdo říká Carnegie. Pak já zůstanu u svýho. A znáte ten vtip, když turista doletí do New Yorku a chodí po New Yorku, po Manhattanu a potká New Yorkčana a ptá se, prosím vás, kde najdu Carnegieho? A on říká, cvičit. No, to je ta odpověď. A tak můžete zahrát kousek toho, co jste hrál tam? No, tak to můžu. Že, abych mohl říkat, že to, co jste hrál tam, jste hrál ještě tady, pak už někde. V Carnegie kousek. A tady. Promiňte, ono je to až jako odporný, ono to vypadá ještě... ono... Ono, když takhle hrajete, tak to vypadá, že to vůbec nic není. Není. Mohl byste to zkusit zahrát, jakože je to dřina? Ne, to vypadá, že jako každý si brnkne, když potřebuje, teda do té doby, než to vezme do ruky, že jo? Můžete to zkusit ještě jednou? Já bych zkusil si to okouknout. No, můžu si zkusit trošku? Jistě. Já mám pocit, že tohle musí udělat každý. To vypadá jak na zahradě, když se někde... Taky někdy nemám den, znáte to, ne? A teď už by vás vzali do toho letadla. To je šance. Já přijdu na letiště, oni řeknou nic a řeknu, tak dávejte pozor. Ale budu to muset udělat tak, že si to nahraju, jak to hrajete vy, a budu to hrát na playback. To si pustím z kapsy, z magneťáku a pálalatatalalata. Když bude ta letuška trochu blbá, jak si to nevšimu. Nebo myslíte, že jo? No, já jsem hrál letuškám. Za to máte ty míle. No, já jsem jednou hrál letuškám nahoře tam v těch 13 tisíc. Jo, přímo, tisíc, jako v letadle. No. Jo, vy máte tyhle možnosti vlastně. Všichni no, spali a vy... Tak vyndal jsem housle a tam jak vaří, tak jsem jim tam zahrál. To bylo prýma. Jenom jednu prosbu, do kokpitu nechoďte. Je teď už plno problémů a ještě kdybyste jim tam hrál na housle, dostanete s knivou, hele. A... Tam už mě nepustí, no. A bojíte se lítat? Ani ne. Ne. Vypre jo. Já taky ani ne. Ale jako těch důvodů je čím dál více bát. No tak já jsem zatím nezažil... Dokonce ne kvůli tomu letadlu, ale jasně, no. Kvůli tomu okolo. No tak není to samozřejmě jednoduchý a těch procedur, kterýma musí člověk projít, je čím dál tím víc. Dokonce kdysi dávno mi chtěli vzít struny. No bodeď, můžete někoho to... Mě by je tutově vzali. A... Struny pryč, no. Pásek, boty. Tutově. No. Víte co, jako to je ten... Jako vy máte tohleto, že vezmete housle a vypadáte, že to je úplně triviální, že každý, kdo má housle, si zahraje, když potřebuje. A já mám ten opak.
Já, kdyby tam někoho zardousili, tak první půjdou za mnou, kde jsem byl v době, kdy ho někdo... Takže já to na tu Carnegie nevidím, no. Ale je to tam opravdu krásný. Ta síň je krásná, nejenom tedy, že je legendární, protože tam hráli všichni možný, úžasný, ale opravdu v každé řadě, v každém místečku té síně je všechno slyšet. Jako akusticky. Akusticky, jako, no, to jsem četně, když ona je postavená, taky proto tak. My jsme druhý archa. No tak... Já jsem si tady hrál, než jsme začali, a opravdu to tady zní moc krásně. No, my si tady pověst teprve budujeme. Ale už jsme daleko. Úspěšně, ano. Pavel Šporcel!